Nedávno se mi dostala od nadačního fondu Emil do rukou velmi zajímavá knížka. Bez bod. Je natolik dobrá, že se snad nebudou zlobit, když se pokusím natočit svůj první pokus o YouTubery. Připravil jsem se z této knížky několik hlášek a doufám, že vás budou bavit tak, jako celá publikace bavila mě. Samozřejmé věci nemusí být tak samozřejmé, jak si myslíme. Pokud nechceš, aby ti k tomu všemu ještě hráblo, tak se úvahama o spravedlnosti vůbec nezabývej. Jestli se nenaučíš být trpělivej, tak to vzdej rovnou. Snít můžeš, ale s citem. Nikdo nemá právo někomu vyčítat, že už nemůže dál. Než si něco nalhávat, je lepší přiznat pravdu. Tomu druhému, ale i sobě. Na čem tě neoběsí, potom se vyšplhej. Líbily se vám hlášky z této knihy? Najdete v ní mnoho dalších. Takže jestli si chcete přečíst o klukovi, který byl zdravej jako ty nebo já, a pak bylo najednou úplně všechno jinak, co prožívá a co bude dál, je to knížka právě pro vás. Žádejte u svých kupců, anebo na www.bez-bod.cz. Pěkné počtení.